Děkuji za pozvání a za to, že jste přišli. Já bych jenom na úvod řekla, že bohužel Marek Hrubec, který měl tady původně mluvit o sociálních hnutích a trendech v Brazílii, bohužel nemohl přijet do Liberce, takže já bych se tady ujala takhle zástupně té role a dělala bych jenom takový drobný koreferát, rozhodně ne tak vyčerpávající, jak měla Jana o Bolívii. Nicméně, já se tady nebudu úplně zabývat historií Brazílie, ale podobně jako Bolívie, Brazílie má za sebou dějiny různých vojenských diktatur, intervencí ze strany, zejména ze strany USA, prosazování neoliberální politiky, ale zároveň tady toto klima vytvořilo i prostor pro vznik různých sociálních hnutí, které představují v současné době rozhodně progresivní tendence, kterými se můžeme inspirovat rozhodně i my. Tak jenom rámcově bych zmínila, že právě na začátku nového tisíciletí se do čela Brazílie dostal Lula da Silva, což byl bývalý odborový předák, a začala tedy na té federální úrovni vládnout strana pracujících, což tedy vytvořilo i další politické podmínky pro změnu ekonomicko-politického kurzu a podobně jako v Bolívii právě prosazování sociálních programů, opozice vůči té neoliberální doktríně do té doby prosazované a dominantní v té celé Latinské Americe. A to vlastně doteď pokračuje. Nyní je prezidentkou Dilma Rousseff, což je stále členka té strany pracujících. Já jsem se tady chtěla zmínit zejména o participačních tendencích nebo trendech a hnutích, a to konkrétně o participativním rozpočtu a celkovém participativním systému, který je zaveden a rozvíjen v nejjižnějším státě Brazílie, Rio Grande do Sul, což je vlastně už ta část, která sousedí s Uruguayí a myslím, Argentinou. V samotném Porto Alegre, což je hlavní město toho státu Rio Grande do Sul, už na konci 80. let a 90. let je vlastně rozvíjen systém participativního rozpočtu, také pod vlastně vedením té strany pracujících, která na té lokální úrovni v Rio Grande do Sul v Porto Alegre byla u moci. Co to participativní rozpočet je, tak pravděpodobně už jste o tom slyšel, nebudu tady zacházet do detailů. Nicméně je to možnost občanům aktivně spolu utvářet strukturu výdajů, které preference, co bude financováno z těch veřejných rozpočtů. Je to tedy určitý podíl z toho veřejného rozpočtu mimo tedy nějaké mandatorní výdaje. A lidé se pomocí participativní metody, která je založena na nějaké takové jako postupné síti lidových shromáždění nebo veřejných shromáždění, mohou podílet na rozhodování o struktuře toho rozpočtu. Konkrétně v tom městě Porto Alegre byly vytvořeny místní nějaké buňky, kde byly vždycky volní delegáti a takhle se postupovalo až na tu nejvyšší městskou úroveň. Celý tady tento participační systém inspiroval mimo jiné i vznik Světového sociálního fóra, které, jak určitě taky víte, poprvé právě na začátku tisíciletí bylo organizováno v Porto Alegre a Brazílie a konkrétně tady ten jižní stát Rio Grande do Sul se stal a dosud je takovým tahounem těch sociálních hnutí, které jsou pravidelně pořádány a nyní už ne pouze v Brazílii, ale vlastně různě po celém světě. Zajímavým ale je i celý ten participační systém, který je organizován na úrovni celého toho státu Rio Grande do Sul. Jenom tak pro nějakou orientaci,
Stát Rio Grande do Sul má asi 10 milionů obyvatel, takže zhruba tímto odpovídá České republice, čímž tedy odpadají různé námitky, že participace je možná pouze do nějakých v rámci nějaké malé komunity. A probíhá to tak, že je ten stát rozdělen do 28 regionů, kde se podobně jako jsem to popisoval, toho participačního rozpočtu, takhle hierarchicky volí, nebo postupně volí vždycky ti zástupci, až po zvolení těch zástupců jednotlivé regiony a organizace nějakého shromáždění celostátního. Pro představu, ten participační rozpočet je jedním z pilířů toho celého participačního systému a konkrétně v tom státě Rio Grande do Sul představuje ta suma, která je rozdělována na základě participace a rozhodování lidí, představuje 20% všech nemandatorních výdajů, což je poměrně velká suma. Je to rozděleno mezi ty jednotlivé regiony jednak podle počtu obyvatel, ale také podle Human Development Index, to znamená podle úrovně, sociální úrovně těch oblastí a obyvatel. Vlastně lidé mají možnost se jednak účastnit těch shromáždění, ale také potom, i přesto, že se neúčastní, tak mohou potom volit. Vlastně během celého roku se připravuje takový seznam určitých priorit, o kterých potom probíhá hlasování a teďka právě se snaží co nejvíce podpořit i možnost elektronického hlasování, což by vlastně mohlo zvýšit možnost participace i lidem z velice odlehlých oblastí, kde je složité se prostě dostavit na nějaká ta zasedání. A teďka v současné době se vlastně toho hlasování v rámci toho participačního systému účastnilo asi 1 milion voličů. Jak už jsem zmínila, nejde tady jenom o ten participační rozpočet, ale je to celý participativní systém, který vlastně by měl za cíl jednak zvýšit i participaci lidí v nějakých procesech kontrolních, měl by zvýšit také sociální dialog obecně a i tedy diskuzi o různých politických aspektech, nikoli pouze o rozhodování o tom rozpočtu. To tedy takové rozšíření té původní myšlenky participačního rozpočtu. Asi tady nemá úplně smysl zacházet do detailů toho, jakým způsobem je celý ten systém organizován, nicméně k tomu se můžeme dostat třeba v diskuzi. Já bych jenom zmínila, že vůbec participační rozpočet je realizován v řadě měst po celé Brazílii, ale i různě po světě. Nicméně je nutné to odlišit od grantového systému. To znamená, že participační rozpočet by neměl být organizován tak, že vlastně si žádáte o nějakou sumu a poté ten projekt musí občané sami realizovat. Je to opravdu to, že občané mohou rozhodnout o tom, co vlastně budou realizovat ti zastupitelé zvolení do městských zastupitelstv nebo do té regionální vlády. V tomto se liší od určitého takového pilotního projektu, který třeba, který teď probíhá například v Bratislavě, kde je určitě skvělé, že se vlastně na pořad nedostala diskuze o tom, že Bratislava mohla mít také zaveden participační rozpočet, ale dosud to probíhalo spíše v tom modelu grantového systému, a který se tady jako principiálně liší od toho, čím by měl ten participační rozpočet být. Mimo jiné je zajímavé, že o tom participačním systému se nyní uvažuje v rámci celé Brazílie. Právě když jsme byli v
klidně v Porto Alegre, tak nám sdělili, že teď je připravován určitý plán, který by měl tady nějak navrhnout rozvinutí toho participačního systému na celofederální úrovni, a ten je podporován současnou prezidentkou Dilmou Rousseff, která by jej měla předložit tento rok. Mimo ten participační rozpočet jsem ještě chtěla zmínit další zajímavou věc, což je vlastně na takové předeslání toho tématu další naší diskuze, protože Brazílie je i jedna ze zemí, ve které je v nějaké podobě tedy zatím uplatňován i nepodmíněný základní příjem, což nepodmíněný základní příjem, jak o tom budeme mluvit dál, je určitá dávka, kterou dostává každý člen nějak vymezené politické komunity nepodmíněně. Nicméně v Brazílii tady toto není zatím uplatňováno pro všechny obyvatele, ale spolustraník Lula da Silva, senátor Suplicy, prosadil na začátku tisíciletí myšlenku toho nepodmíněného základního příjmu jako dlouhodobý cíl do zákona. A zatím je to realizováno v jednotlivých krocích a vlastně takovým prvním krokem bylo zavedení programu Bolsa Família, což bylo podobně vlastně jako v Bolívii. Jednak sloučení různých již existujících, ale také rozšíření sociální pomoci, která je nyní vyplácena chudým rodinám. A jedinou podmínkou je to, že ty rodiny posílají děti do školy, čímž tedy je podporována vzdělanost a školní docházka. A také jsou povinné zdravotní prohlídky, čímž se také zvýšilo vlastně i nebo zlepšilo zdraví dětí. Zároveň je zajímavé, že tato dávka je vyplácena ženám, což také vlastně z dlouhodobého hlediska má velký význam pro změnu genderových mocenských vztahů v rámci rodiny, ale i v rámci celé společnosti. Teď je zrovna probíhá hodnocení toho programu Bolsa Família, který je nyní v praxi 10 let. A celkově ta hodnocení jsou velice pozitivní. Zvýšila se jednak školní docházka, ale vůbec sociální a životní standard těch rodin a i potom jako nepřímý vliv jsou citovány i s menšením nebo snížením násilí, domácího násilí v rodinách. Tak tolik asi o různých progresivních trendech, které se v Brazílii v současnosti rozvíjejí, a víc asi můžeme nechat do diskuze.